Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks a dnes to bude na mapě Prochorovka, což jistě poznáváte a právě tady dostávám se svým sedmičkovým polským CS44, polským středním tedy CS44 a sedmičkovým také na zadnici, ale dal jsem tam aspoň tomu Panterovi na za 290, takže ten trade nebyl tak hrozný, ovšem za každou svoji ránu nepotřebuji dostat od nepřítele. Tenhle ten stroj je poměrně zajímavý a poměrně v takovém, řekněme, ústraní zájmu tankistů. Přitom za mě se jedná o hodně solidní sedmičkové metko, které samozřejmě nemůže se úplně měřit s některými konkurenty, ale přesto bych jej klidně doporučil. Takhle, mně se ten stroj hrál dobře a to z toho důvodu, že já jsem si dal tu práci a vyexpil jsem si netopové dělo. Že to zní divně? No, ono to divné je. Právě možná proto je v takovém ústraní zájmu, nebo spíš možná až v nezájmu tankistů. Vy máte na výběr v podstatě tři děla, jedno 90 mm základní, pak je 90 mm, které mám já, a pak je tam 100 mm, která je topová. Když chcete jít na tier 8, tak vy si vystačíte s tou 100 mm, vy tam nemáte v cestě tu 90 mm, kterou já mám tady k dispozici. Vy si musíte extra vyexpit. No a samozřejmě to dělají jenom masochisti anebo superkravaťák, který potřebuje mít veškeré tanky v elitním stavu, to znamená veškeré moduly otevřené, i když stojí neskutečné desítky a desítky a desítky tisíc expu. No ale tenhle ten stroj se pak rázem změní v docela zábavné metko, nebojím se to říct, a v docela metko, které umí nepřátelům zavařit, což jsem teďka dokázal tím, že jsem cinknul z boku to 60 GFT, což je papírový TDčko ščiňánek. Jistě, že i tohle se stává. Pojďme si jenom říci, že tenhle ten stroj s tou 90 mm oproti té 100 mm získává co? Získává horší peny a horší alfu. No tak kvůli tomu si to asi pořizovat nebudete. Mimochodem je to 1.6 v této chvíli, teď už 4.2.6. Já tady dělám, ještě se vrátíme k tomu dělu a k těm výhodám, nevýhodám, já tady dělám to jediné, co s tím strojem můžete reálně dělat, abyste reálně pomohli týmu. Samozřejmě vy můžete tam někam jet na střed, jednou vystřelit a hotovo. Protože tenhle ten stroj, sice on má nějaký 140-150 mm armoru zepředu, ale reálně žádná velká hitparáda to není. A v podstatě dost často vás probíjí i pětky, šestky, jako bez problému. No. Pojďme se vrátit k tomu dělu. Když si totiž tam necháte tu 100 mm, tak sice budete mít větší alfu, 300, oproti 240, u té 90, a budete mít asi jo, 8 mm větší pen, asi 168, tady ta 90 mm má 160 pen. Se základní municí, což jsou, jak vidíte, APčka. No a na Goldu tady tato trubka má nějakých 202, ale to teďka není podstatné. Vy máte pochopitelně lepší reload, protože u té 90 mm, protože prostě máte menší alfu. Ale máte také docela dost výrazně lepší DPMko, ne že by to bylo nějaké super DPMko, ale prostě máte ho lepší, ten Panther si nedá pokoj. Máte ho lepší docela výrazně, to znamená z nějakého bahna se dostanete do nějaké jako mělčiny, nebo mělčino bahinka toho, jako když to srovnáváte s konkurencí, takže rozhodně takové ty výměny poškození face to face, to není úplně kamarád. To není úplně taktika, kterou byste s tímhle strojem měli praktikovat. Spíše tak jako podporovat toho, ty vaše spojence, tak jako na dálku, ideálně, když vás nepřítel nevidí. A prostě nandávat tam jednu za druhou. No ale kromě toho reloadu, kromě DPMka, vy máte lepší aim time, čas zaměření, vy máte lepší přesnost. No a dokonce, a to také nepřekvapí vás, méně stojí munice. Navíc máte více té munice. Kromě toho jsou tam ještě nějaké výhody typu sklopení děla, to je minus 8 stupňů. Ještě
kamufláž a tak dále. No, zkrátka, já bych vám tenhle ten gun doporučil, hlavně pokud tenhle ten stroj třeba markujete, chcete tam udělat M-ko a tak dále. Pokud jej jenom přeexpíte, nebo chcete jenom přeexpít se přes tenhle stroj, asi to takový smysl nemá, nebo prostě vystačíte si s tím 100 mm dělem, teď ho tady celou dobu chvaluju a tady netrfím tygra na kolik, 120 metrů, který ještě stál. Nicméně, dává vám to daleko větší možnosti. Ta 100 mm prostě, to je taková trubka, která sice dá tu jednu ránu, ale musíte se vůbec trefit. A jestliže tady s tím vidíte, že se občas netrefím, tak jako s tou 100 mm, to jako úplně zapomeňte. Tak, tady ten japonský tygr dělá něco zvláštního, což mi ale nevadí, já mám za něj asist. A ještě jsem mohl ho doklepnout, nemohl. I tak mám 3 kg přes 3000 poškození. A nechal jsem si hápka, pěkně jsem to zakempil, pěkně po kravaťácku, ale tomuhle stroji to svědčí. Možná proto tenhle ten stroj mám tak rád a věřím, že se mi s ním i celkem dařilo. Určitě se k němu někdy vrátím, abych na něm se pokusil udělat 3 vítězné znaky na děle. Tak, tady tohleto byla hodně špatná rána. Vidíte, že z těch 45 kusů munice, nebo kolik má tady ten stroj, tak mně zbývá v této chvíli už jenom nějakých 20 kusů a to tam mám 3 hečka, takže skutečně střílet s tím jednu za druhou není problém, byť jako říkám, to DPMko není žádný zabiják, ale oproti té 100 mm je to rozhodně lepší a uvidíte to prostě v řadě bitev, kdy se vám to vyplatí. Samozřejmě někdy se vyplatí ta alfa, ale myslím si, že ve většině případů tomhle stroji sedí právě takovéhle dělo, které má šanci na to, aby třeba jste někoho retrekovali, udrželi jste se na treku, protože ten základní reload je myslím, že nějak 8 sekund, takže pokud to nějak jako spácnete, tak dá se s ním pracovat. Jinak tady ten stroj disponuje 57 km maximálky směrem dopředu, 15 směrem dozadu, dole 370 metrů, takže je to takové jako typicky pohyblivé papírové metko. I když papírové ty hodnoty 150-140 mm armoru jsou vlastně ještě na metko sedmičkové docela dobré, takže ve spojení s tou pohyblivostí občas prostě cinknete třeba nějakého lighta, nějaké metko, i to se vám může stát a může vám to dost často zachránit život. Je to 11-10 a my jsme na hápka v podstatě s nepřítelem na stejno. Ale on už najel do takové pozice, minimálně ten panter, kdy jako neodjede, musí se do nás tlačit a samozřejmě na téhleté mapě bude vždy výhodnější bránit, ale to je na téměř jakékoliv mapě. No a když tady máme na tom prostředku tu M10, máme T29 tam na kolích, máme tamhle T1 Heavy, už nemáme, už je v garáži, tak je mi jasné, že už si to chce dojet jenom pro toho Super Hellcata, který je tamhle. Víte, že ten čas zaměření jako na 90 mm žádná velká hitparáda, ale nakonec to vyšlo, kolegové mi umožnili ho zaměřit, já myslím, že oni se také snažili všichni toho Super Hellcata zaměřit, ale prostě skrz ty koleje nebo ten vagon to úplně nešlo, já jsem nakonec tu ránu tam našel a mám mimochodem 5 kg přes 3,5 tisíce poškození, možná, že je tam i nějaký ten blind, uvidíme. Využívám té rychlosti, objíždím to celé a samozřejmě cíl je T29. Nebudu nic riskovat, asi nemá dobrý dohled, ale nebudu nic riskovat, takže mu tam jednu pošlu. No, bohužel, není to úplně ideální, samozřejmě těch 160 penic základní municí na ty heaviny, na tu T29, prostě on tam sebou jednou mrskne a já mám po srandě. Je to tam zelené, ale jenom na takovém malém proužečku, teď to tam někam zaletělo, ale záhadně to bylo poškození, zkusím ještě jednu. Vidíte, že nebyl pancíř prostřelen, takže jedu. Čas, ne že by úplně kvapil, ale tak nechci nic nechat náhodě, navíc nám už vlastně jeden z našich kepů je T25 a já si chci pochopitelně toho co nejvíce nastřílet. Já jsem si říkal, nebudu zbytečně to riskovat, aby mě spotnul, ale on si tam zajel do toho hulldownu, takže to bude takové trošku jako nepříjemné. A nebo ne, nebo tam vyjel. Super, výjíždí, snažím se o double bush, vypadá to, že to vyšlo, ale teď už jsem se spotnul samozřejmě pod těmi kolemi, nebo
nad kolemy a pod vagóny. Tak celé to objíždím, PZ4 tady dělá takovou užitečnou stafáž. Říkám našim, aby nekepovali, vždyť tady můžeme ještě tu T29 zničit. T25 dvojka, slušný to hráč, přerušil kep, výborně. Zase chápu, T29, kdyby nás tady vylikvidovala, tak ještě by to mohlo být nebezpečné, ale myslím si, že to se nestane. Vidíte, že ten reload je v pohodě, ovšem já tady trefuju naprosto joudovsky to PZ4H, takže ještě jedna rána. Tady se samozřejmě hodí ten gold, ta T29 zepředu, jako nic moc. Ještě jedna rána, budu na ně mít tu jednu ránu, super. Ta mi to hodně usnadnila, no a já se teď už proti té T29 rozjedu. 25-2 mi jakoby jede na pomoc, to jistit, ale v pohodě. Já můžu schytat ještě jednu ránu úplně v klidu té T29 a já jedu na něj přímo a pak udělám podsem, kam jdeš, nemám zájem se s ním přestřelovat zepředu, takže jako správné metko z boku, 6. kill a vítězíme. Závěrečná tabulka, tankista, hrdina, vidíte, že já jsem tady získal touhletou bitvou druhý znáček na děle na CS44, mám tady válečníka za 6 killů, akorát jsem se touhle bitvou posunul o 2,2%, takže někdy se k CS určitě vrátím, protože tohleto vozidlo, i když jsem si vědom, nebo možná právě proto, že jsem si vědom, že má řadu chyb a konkurence nespí, tak ono, akceptujete to, a pak v těch bitvách se snažíte využít těch předností. Určitě tenhle ten stroj není na souboje face to face. On je to takový jako trošku jako hajzlík v pozadí. 4830 poškození, 6 kg a 1572 base expu. Myslím si, že jsem se zhostil role top tieru velmi vhodně. Ale nikdy by takové poškození samozřejmě nebylo možné, pokud by spojenci mi tam ty tanky nespotili, byť já jsem si něco naspotil také sám. 38 výstřelů, 26 zásahů, 22 průstřelů, celkem 3714 poškození nastřeleno na vzdálenost vyšší než 300 metrů, takže opravdu takový polský snajprista je toto. Ještě asistence nějaký 660, to znamená kombinované poškození jsem nakonec vyprodukoval cca nějakých 5500, což si myslím, že není marné. Nakonec byl tam ještě výdělek, byť lehký by byl prodělek, pokud by nebyla odměna za plnění misí a akcí. Ale myslím si, že po takové hře to asi nikomu vůbec nepřekáží. CS44, mrkněte určitě na mou recenzi na tento stroj, pokud ji nedám do popisku tohoto videa, tak zkrátka vyhledejte. Je to zajímavé metko při tom expení těch polských středních tanků, o tohle zavadíte, možná, že zavadíte jenom pohledem a půjdete dál, ale za mě by to byla chyba, kdo má rád svým způsobem i výzvy, on je, tenhle ten Polák je taková menší výzva, právě proto, jak to uchopíte. Chtěl jsem také říci, že ta 100 mm, ne, že by to bylo nehratelné, jak jsem také říkal, se 100 mm můžete se v pohodě přes ten tank přeexpit, budete občas jako netrefovat, budete občas nadávat, ale přijde vám to tak jako nějak normální. Alfa 300 pořád na tier 7 střední tank je jako pěkné. Řeknete si, no dobré, tak je to stroj, co prostě jsem přeexpil a jdu dál. Ale pokud si dáte tu práci, tak ta 90 mm vás rozhodně nesklame a možná vás dokonce ten stroj díky tomu i natchne. Napište do komentářů, co vy CS44 nebo obecně, co ta polská linie středních tanků, jestli vás to zaujalo nebo ne, jestli to expíte nebo ne. A to je asi tak všechno. Pokud se vám replay zamlouval, budu rád za like, za sdílení, za odběr, no a také vás vyzvu, abyste se stali členy kravaťácké rodiny a měli tedy členství a kravatku vedle svého jména v komentářích pod mými videí. To je vše, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, případně recenzí či návodu z vodka.